Dobrý den, já vás vítám u dalšího tutoriálu na našem serveru dtepo.cz. Dnes si ukážeme, jak ve Photoshopu fungují akce, čemu se dají využít, jak je instalovat a aplikovat. Ukážeme si také, jak jednoduchou akci vytvořit, abychom ji mohli kdykoliv ve Photoshopu použít. V krátkosti vysvětlím, co akce jsou. Akce ve Photoshopu je vlastně záznam jednotlivých kroků při úpravách, které se dají uložit jako celkový postup a později aplikovat pomocí akce naprosto shodný postup na jinou fotografii, objekt nebo montáž. Hlavním důvodem, proč akce používat, je opět úspora času, například při opakujících se úpravách. A dalším důvodem je možnost využít velkého množství souborů dostupných na internetu, které obsahují skvělé postupy a efekty, ať už jako free nebo placené akce. Tak jdeme si ukázat, jak to celé funguje. Ve Photoshopu nalezneme akce buď to pod záložkou okna, anebo právě přes tuto ikonku tlačítka Play akce si zobrazíte dostupné Photoshopové akce. Defaultně máte záložku Výchozí akce, kde jsou jednoduché akce, které Photoshop obsahuje. A zde máte vidět akce, které jste již do Photoshopu nainstalovali. Z těch základních photoshopových akcí si můžeme ukázat na například akci dřevní rámeček, kde jednoduchým kliknutím z fotografie vytvoříme ne moc elegantní dřevěný rámeček kolem fotografie. Druhou akcí, kterou zmíním z těch základních, co ve Photoshopu jsou, je odzrcadlení textu. Je to asi jedna z mála akcí, která jde ještě ve Photoshopu použít. Je to ten odraz ve vodě. Jakmile kliknete, tak Photoshop vytvoří celkem působivý odraz, který se dá použít a aplikovat na některé texty. Ohledně dalších akcí výchozích se dál zmiňovat nebudu. Chtěl bych vám ukázat akce, které jsou dostupné na internetu a které už jsem si tady přednastavil, a hlavně si půjdeme vytvořit sami akci pro další zpracování. Pokud chcete do Photoshopu nahrát novou akci, máte v podstatě dvě možnosti, které akce do Photoshopu nainstalovat. Jedna možnost je najít si na internetu dostupné akce, které mají koncovku ATN, takže budeme hledat soubory ATN Photoshop Files, ideálně ve verzi free, a musím říct, že jich je na internetu opravdu velké množství, kterých se dá stáhnout a volně nainstalovat. Akcí může být v podstatě cokoliv, buď to efekt nebo nějaká úprava fotky. Vždy je to postup, který někdo před vámi již zaznamenal do souboru ATN, takže na internetu si můžete najít opravdu neskutečné množství všelakých akcí a úprav fotek. Jakmile si nějakou tuto akci stáhnete, tak například na Macintoshi se akce instaluje velmi jednoduchým způsobem. Vy si najdete soubor ATN a dvojím poklepáním se tento soubor dostane do Photoshopu do záložky akce. Na PCčku je to malinko složitější. Musíte si zvolit volbu načíst akci a přes meníčko si nahrát akci. Je dost možné, že už nová verze Photoshopu možná zvládá i při dvojím poklepáním jako na Macu, ale nedokážu posoudit, protože jsem to na PC neskoušel. Tak jako v jiných dostupných aplikacích, které jsou zdarma, platí i zde, že co je placené, je samozřejmě lepší, takže v momentě, když bych chtěl si akci koupit, tak doporučuji například Graphic River, kde opravdu máte neuvěřitelné množství akcí přes tu záložku add-on do Photoshopu a kategorie akce, a ideálně ještě filtrovat opravdu od těch nejprodávanějších. A musím říct, že tohle už jsou opravdu velmi profesionální akce a nejsou až tak drahé. Například tento efekt pouštní bouře je opravdu velmi efektní akcí, která musím říct, že už vypadá velmi profesionálně, stojí
kolem 6 dolarů. Kromě výhod, které akce poskytují, je potřeba zmínit i jednu nevýhodu, a to je, že v momentě, kdy si do českého Photoshopu nainstalujete akci, která je původně z anglického Photoshopu, tak můžete mít problém s aplikováním té akce. Je to z důvodu vlastně různých názvů filtrů. V momentě, kdy se filtr bude jmenovat například Unsharp Mask, tak je problém, protože akce anglická v českém Photoshopu tuto akci nenajde. Takže tyto akce 100% dobře fungují pouze s anglickým Photoshopem. Dá se to naštěstí řešit celkem snadným způsobem, a je to, že si v českému Photoshopu doinstalujete ještě anglický jazyk, a pro používání těchto akcí se prostě mezi těmito jazykama pouze Photoshop dá přepnout. Tak, tolik k instalaci placeným a free akcím, a my si nyní ukážeme aplikování některých akcí, které já jsem si tady do Photoshopu nainstaloval, a úplně na závěr si spolu vytvoříme jednoduchou akci pro další použití. Já do této fotografie aplikuju sluneční efekt a úplně jednoduchým kliknutím na tu akci fotku proměníme v celkem zajímavou fotografii, a aplikovaná akce se nám zobrazí ve vrstvách a jako skupina aplikovaného efektu, která se dá vypnout, což je taky velmi důležitá věc. Vždy mít možnost se vrátit k původní fotografii v případě, že by se nám provedená akce z nějakého důvodu nelíbila. Na našem kanále zhruba 4 publikované videa zpátky jsme si vytvářeli Sunrise efekt. Já jsem tento efekt převedl do akce, do několika kroků, které si můžeme nyní aplikovat v podobě akce jedním kliknutím a potvrzením pouze, že převedeme vrstvu na inteligentní objekt, se nám aplikuje kompletní Sunrise efekt na naší fotografii. Takhle jednoduše fungují akce, vlastně postupy, které vy si do Photoshopu nahrajete, a my si za chvilinku ukážeme, jak. Posledním efektem, který jsem si pro vás připravil, než začneme vytvářet vlastní akci, je polaroidový efekt. Nainstaloval jsem si tady akci, kde je několik druhů polaroidového snímku, a za pomocí kliknutí na wide formát si aplikujeme efekt polaroidu na tento snímek. Tak, jdem do toho. Pouze budu odklikávat určité kroky, které mě Photoshop donutí odklikat. A máme hotovo. Jednoduchým a celkem rychlým způsobem máme udělanou simulaci polaroidového snímku. Tak to si myslím, že je zrovna jedna z těch free akcí, která je už celkem zajímavá a stojí za to si ji vyzkoušet. A nyní přistoupíme úplně k poslednímu kroku našeho tutoriálu, a tím bude, že si vytvoříme jednoduchou akci rámečku fotky se základním stínem, a to všechno si uložíme do akce pro další použití. Co se týká názvu našich akcí, tak máme skupiny a podskupiny, takže dejme tomu, skupina bude rámečky a podskupina akce bude bílý na fotce. Jakmile tento název odťuknete, tak od této chvíle se veškeré akce ve Photoshopu začnou nahrávat v jednotlivých krocích. Takže cokoliv vytvoříte, tak se zde zaznamená. Ukážeme si tedy jednoduchou akci. Já si tady poklepu na fotku přes jabko T, si zmenšíme, otočíme, vyplníme si pozadí bílou barvou, umístíme si ho pod fotku,
na fotku poklepeme na styl vrstvy dvakrát, dáme tah, dejme tomu na 10 bodů, dáme si lehce šedivou barvu, bodů může být víc, tak dáme 30, tak rámeček je trošku silnější a ještě si dáme vržený stín. Když si kurzor přetáhnete přímo do vašeho obrazu, tak si můžete stín umístit, kam potřebujete. A dáme si rozostření, dejme tomu kolem 100, klikneme na OK. Je to opravdu velmi jednoduchá akce. Já nyní kliknu na tlačítko Stop a naší akci zastavím. Nyní si náš celý proces akce zopakujeme od začátku. Já si fotku otevřu znovu a aplikuju si v naší kategorii rámečky rámeček bílý na naší fotku a klikneme na OK. Hotovo. Takhle akce fungují. Akce je opravdu dobré používat ať už na dobarvení fotek, úpravy fotek, na rutinní věci, které se neustále opakují, ušetříte tím opravdu hodně, hodně času a doporučuji projít si internet, zadat soubory s koncovkou ATN. Uvidíte, že na internetu je jich neskutečné množství a je z čeho vybírat. Tak já doufám, že vám dnešní tutoriál bude opět k něčemu užitečný a u dalších videí na našem serveru dtf.cz se těším, na shledanou.